věc. Tak tady máme plánek. Vchod a ty obrovité sloupy. První síň se jmenuje... No, je to svatyně. Normální svatyně, normální pozorka. Se sloupama a tady jsou ty příběhy. Tady jsou, je ta posvátná mytologie, ta hlavní část. Takže vlastně taková knihovna. Taková knihovna, dá se říct, takový prostě kino, jo, prostě pro ně tehdejší. Tady, když člověk by přišel, tak si tady přečte všechno o těch soubojích a příbězích. A byl ty. Jo, přesně tak, knihovna opravdu. A to, že oni to neuměli číst ty obrázky. Tak ty běžní lidi ne, ale ty kněží samozřejmě ano. Ono teda v té pozdější době, už skoro té ptolemajovské, jakoby oni, i když třeba uměli jenom tu demotickou a egyptštinu, tak některé ty znaky furt z toho vycházejí. Takže oni řekli, jo, třeba uměli psát tím normálním jazykem, tím úplně laickým, a neuměli to hieratické posvátné písmo, které je všude tady na tom. Ale ty znaky byly dost často podobné, takže oni plus minus to přelouskali. Je to něco jako kdybychom my četli nějaký staroslovenský text, nevím, jestli to někdy četli, ty písmenka jsou někdy dost jiný, ale taky, když si znáte ruštinu a všechny tuhle ty jazyky, tak taky něco odtypujete. Ty slova někdy jsou dost podobný, prostě poznáte, co to je to slovo. No, takže podobným přibližně způsobem oni si mohli vyvozovat taky věci. Tato je ta druhá síň. Obřadní síň. Tak, to by mohla být ta obřadní síň. A bylo by to v podstatě správně, ale ona, ta hlavní, ta, kde se konají obětiny, je v podstatě až tady. Hlavní průh. Tady. VIP. Tak, to je VIP. Tím, že ten chrám je tak velký, tak bylo ještě mezi tyhle ty dvě části strčená jedna zmenšenina. A tady jsou malé v podstatě místnosti. Vidíte i tady, jak je hodně víc místností navíc. Tam jsou všechny ty potřeby pro kněze, jo, ty zásoby. A tady je v podstatě nějaká mističtější část. Tady je klasická mytologie, tady už jsou různé nápisy, které se vztahují ke kněžským rituálům. Tam jsou třeba návody, jak vytvářet ten či onen nápoj pro tu bohyni. Takže něco, co už jako každý by neměl opravdu číst. Tady je tedy ta obřadní místnost, takže celá tato část by byla ta druhá svatost. No, je to ta užší svatost. Tady je stejný status. A ta nejsvatější část je samozřejmě tady. Svatyně nejsvětější. Všude okolo jsou ty budovy na obřadní nástroje a sýpky a spíš a sklád na tuhle to, tamhle to, všechno možný. Místnosti, kde třeba i kněz si mohl na chvíli schrupnout, když potřeboval, jo, nějaká odpočinková místnost jako tady. Ta náhradní soška, že tam byla někde, ne? Jo, ta náhradní soška samozřejmě byla většinou v nějaké místnosti, dost často byla třeba zatím, jo, tady v ní, anebo v některé z těch bočních. Někdy byla i přímo v té svatyni, ale ve skřínce zabudovaná. Záleží jak kdy. Tady vidíme i někde schody byly. Mamisy se dost často stavěly i někdy na stropech těch chrámů. Nebo na stropech, teda tam. No prostě ze hor. Na střeše, tak. Tohle z dálky, to vidíme, co napadá vás? To vypadá úplně jinak, že? Vypadá to, že nejsme v Dendeře. Komplexu. A tohle, to není žádná hora nebo pahorek, je to normálně zeď. Ta zeď měřila, já nevím, 15 metrů v tehdejší době, takže fakt obrovitá zeď. A i tohle je tedy obrovité jako takové. Tak, bez, tady, tady máme tu bránu, jo, zeď, cestu, a to je vlastně focené ze střechy. No, tady vidíme střešní část. Jak je to daleko od Nilu? No, já tam někdy jsem mapu, nejsem si teď jistý. Dendera bylo v podstatě hlavní město jednoho z těch krajů egyptských. Takže proto taky tak významný chrám. Jo. Je to prostě jako hlavní město nějakého amerického státu. No, jak jsou USA, jak má spoustu států, tak prostě jedno z těch hlavních měst. A když je tam taková rovina, když to bylo rozvodněné, tak tam dostával až k tomu chrámu? Ne. Tady u toho chrámu myslím tam nesahal už. Já mám pocit, že se toho chrámu jakoby ani nedotkním. Což je rozdíl oproti jiným chrámu. No, ten chrám v Edfu vidíme, že měl něco, co se týkalo právě Nilu. A třeba chrám ve Philae, který se budeme promítat, tak ten i někdy je úplně skoro zatopený. Ale Dendera se to myslím netýkalo. No,
třeba, že by ty záplavy využívaly v tom, že by, ta, že by tu loďku nemuseli tahat tak daleko. Jo, tak ne, to oni nesli tu loďku, nesli k té řece a pak si jížděli vždycky a navštívili město a pak zase se vrátili a takhle si jeli. Ale byla to docela fuška. Byla to nebo docela lehký. Ale měli na to hodně doby. Hodně toho. Tak. Masivní byče. Masivní byče. Tady máme opět bránu. To je tedy jiná brána, než ta, kterou jsme předtím viděli. A to je ta brána, která je přímo naproti vchodu. Opět, jako vidíme, jak je to celé obří. Co tam byl přístup, že? Kousek asi někde dál, jo. Tak, tohle opět poznáváme. Mísa. Přesně tak, římské mamisy. Tak, tohle je pozůstatek jiné ze sfink, kterou jsme tam našli. Stojí kus před tím, jo, před tou zdí vlastně, vidíte. Tady, na co se koukáme? Rozbořený mamisy. Přesně tak, to tolemajovské, to starší. Tak, to je nějaké zbytky, kamenné rádoby sarkofágy. Tady obří kámen. Kulatý. Tyhle ty kameny se někdy používaly k mletí. To byl případ i toho šabaka kamene, který jsme viděli v tom ptahovi. Ono to pro něj vždycky něco symbolizovalo. To, že všechny semínka procházejí tím stejným, jo, prostě a tak dále. A vidíme na tom samozřejmě bojovného faraona, který přichází k bohu Amonovi. Tak, tady vidíme Hathoru s větším Ihim, ono to není moc dobře vidět. Tady vidíme celý ten chrámový komplex. Vypadá. Tam je nějaký, to ještě tam, jako kdyby tam bylo nějaký to rameno, že? To nebo jako kdyby to bylo příkovodní. Vypadá. To je spíš, já myslím, že to je vyvýšený místo jenom. Aha. Že to je jakoby obrys toho, té části, ale mohlo být. Myslíš, jako, že tohle to by byl Nil, jo? No, spíš ještě to vedle. Tohle? Ne, vedle tý zdi. Já mám pocit, že to je spíš jako takový ten typ mapice ze zhora. Když byly hradiště tady, tak jsou taky odplomený vodu a z druhé strany, no, že tam je nějaký svah a tohleto, jo. To já myslím, že by asi, no, to by asi bylo hodně riskantní na takovéhle místě stavět. No, většinou, většina, když si vezmete těch chrámů, a ono by to nebylo špatný, ono, když by tam byl ten, ono, to mohlo být zatopený vodou, jenom když byly ty záplavy. Oni se tam mohli prohloubit kanál od toho zaplaveného Nilu a mohlo se to zatápět vodou, jenom když tam, no, jenom když byly tak ty záplavy. Tak oni v tom chrámu to tu vodu na nic nepotřebovali, jako kromě, jo, v podstatě tam jakoby nepěstovali. Ona, ta vesnice Dendera, to město, leží kus od toho chrámu, pár kiláků, jo. Takže je možný, že to je taky tím, že se možná jakoby úplně neuvedl, jo, v podstatě asi 2-4 kiláky, mám pocit, že to je vzdáleno. Jo, takže spíš asi u té vesnice to bude. No, ono, já nevím, no, ono, ta voda, to je zase životadárná, že jo? Ono to tej lásce k tomu početí patří, ta voda. To ne? Určitě. A oni pak stavěli, když to vezmete, tak většina těch chrámů naštěstí je právě zasypaných pískem, právě protože vlastně to bylo dost vzdálený. A teprve ta násyrová sovětská přehrada v podstatě způsobila zatopení teda obrovského množství těch památek, které pak musely být záchrannýma akcemi převáženy. No, takže oni to opravdu stavěli spíš kus od Nilu. Když se i podíváme na mapu, uvidíme pak mapu, až tam bude chrám v Edfu, tak uvidíme mapu, jak to bude vzájemný, a když tak se koukneme, já myslím, že Dendera tam bude vyznačena. Tak tohle to jsou ochranné sloupy, ochranné symboly, sluneční kotouče na vrcholku brány. Zase vidíme dopředu, tady vidíme tu bránu přední. Proč to stavili tak daleko od té vesnice teda? To je taky si museli ne náhodou vybrat to místo asi, ne? No, ono to je samozřejmě stále místo, jakoby to samé místo bylo užívané za v podstatě každé skoro generace. Pravděpodobně už i za těch prvních dynastií. Jo, za nějakého Chufua a takhle. Už tam pravděpodobně nějaká malá svatyně byla. Oni to vždycky stavili na těch stejných místech, která tady byla pro ně nějak významná. Můžeme říct energeticky, jo, nebo jakkoliv. Pro
Třeba taky, jako, že to je jako nějaký ranč na Minkově. Tak, no nebo tak. Oni jakoby ty velký chrámy neměli úplně ve zvyku stavit přímo u města. Jo, to ty malý, tam viděli jste, že to je u té vesničky. Protože ten byl používaný, to bylo tak jako obyčejný, jako nějaký kostelík. Ale skutečný chrámy potřebovali odstup. Ne, vždycky ty chrámy jsou jako odklopený lidma. Tam chápal, že tam dělali ty poutní nějaký. Tak, přesně tak. Jo, ty běžní lidi se do toho chrámu vlastně ani jako neměli důvod moc zůstat, kromě rození a léčení, jo, že? Protože tam byli samozřejmě kněží léčitelé. No, takže to byla nějaká nemocnice, do které teda jedete, když se vám něco děje, ale jinak jako, se tam moc nedostávají. Další budovy. Tady vidíme pozůstatky opět křesťanů, kteří se tam přestěhovali. Tak, tady vidíme okraj něčeho, co se ještě později prohlédneme v lepší podobě. Tohle to je na střeše. Oni nazývají kiosk. Angličtí, vždycky v těch studiích, to mě vždycky pobaví. To je stánek, který pravděpodobně také sloužil jako částečně mamisy původně, později byl různě přebudován. Jo. Nevíme občas přesně, k čemu to sloužilo, ale je to taková prostě významná část. Na té střeše vždycky bývá těch chrámů takováhle věc. A pravděpodobně jde o původní mamisu. Já bych třeba tu mamisu postavil jako tu nejsvatější, bych postavil jako by na střeše přímo jako nad tou hátou, že jo? Přece by to mohlo být takový hodně energetický. Mohlo, tady to vypadá, že to je teda spíš v rohu, takže to asi nechali. A oni tedy nad tou svatyní nejsvětější dost často měli různý otvory a podobně. Aby tam tudy prosvítalo aspoň dovnitř trošku světla, když chtěli, když to odklopili. Záleží vlastně, jak to tam udělali. Pozůstatky schodů, ty jsou teda z pozdější doby. Tohle je portál, který setkám se s ním opět i v EFU. Portál jakoby takzvaného překrásného spatření. O, nějak takhle by se to mohlo přeložit. Je to tedy místo, kde poprvé Háthora je vidět pro lidi. Kromě těch lidí, co jdou tam, aby nesli, tak tady poprvé vystoupí těmito sloupiny. A projde. Schody spatření. Tady vidíme uvnitř, tam někdo vegetí, ve stínu. Dendera byla tedy místem vzdělanosti, opravdu. Velké množství knih a tak dále. Tady vidíme další obrazy s motivama Hóra, neustále Háthory zevnitř. Někdo obětuje Háthor a Hórovi. Horus sedící za Háthorou. Tady inskripce některých faraonů. Chorbička. Tady tohle je docela zábavné. Takže hranolky, Isis, mističkola, Neftis. Obě ochraňují, mají dírka mát, tady vidíme. A tady tuto na lví sedačce je... To je Osiris. Ono to tady vypadá divně, protože pravděpodobně tady bylo původně tělo. A tady penis vstyčený. A pak zase dolů a zbytek těla a fous. Mohlo by to být i tak, že to je ukázka té mumie, která je zabalená, ale zároveň má vstyčený penis, tedy symbol toho, že i ve smrti může být ten nový život. Že i ti, kteří jsou mrtví, nejsou dokonale mrtví, jo? Protože ten vstyčený penis symbolizuje to, že on má schopnost dávat stále ten nový život. No, to je velice důležité. Není to tedy symbol nějaké sexuality, ale jenom symbol toho plození a pokračování věčného života. No. Toho, že ten Bůh může mít nového syna. Ale spíš je pravděpodobný, že křesťané to takhle jako sešoupli do takovéhle pyramidky, aby to nebylo nápadný, že tam je tedy ten vstyčený penis, protože prostě na to nechtěli koukat, protože to pro ně bylo jakoby, viděli v tom něco sexuálního. Puritánsky, tak to prostě takhle smazali. To je docela hezký, že smazali jenom tohle, ne? Když to se vezmu. No, prostě docela od nich měli. A to vidíme, že kromě těch vedoucích, jako byl ten alexandrijský patriarcha, který nařizoval zničení těch chrámů, tak ti běžní mniši asi nebyli zase takový fanatikové. Oni prostě žili každodenně v těch místnostech a nepotřebovali ničit ty obrazy. Oni to brali jako součást něčeho, co tam předtím bylo.
Oni prostě nebyli zase tak fanatiště po těch vedoucích.